Náhorní Karabach. Místo, o kterém když mluvím, jméno, věc, země, prostě jednoduše čas světa, o které když promluvím, tak většina z vás ani neví, o čem to sakra melu. Možná vám trošku osvěží paměť, když řeknu Azerbajdžán, Arménie. Tak jo, budeme o tom dneska mluvit. Budeme mluvit o konfliktu na Náhorní Karabachu, povíme si, kdo to začal, povíme si, kdo to skončil a povíme si, co pak to Arménie a Azerbajdžán zase provádějí. Uznáme Karabach za součást Azerbajdžánu, z níc Arménie, pod jednou podmínkou. Tato podmínka je v podstatě to, že mezi Náhorním Karabachem a Arménií nebude žádná celnice, nebude tam žádná kontrola, bude to zkrátka dobře místo, kde bude volný pohyb osob, zboží a tak dál. To je v podstatě ta podmínka, nic jiného Arménie zatím nechce. Probíhá jednání mezi Azerbajdžánem, Arménií, Ruskem, které to vlastně celé má pod jakousi záštitou, které v té oblasti působí jako takový stabilizační prvek. O tom si taky promluvíme, jak oslabování Ruska destabilizuje okolí Ruska, ale nejdřív si povíme o tom azerbajdžánsko-arménském konfliktu. Protože je to konflikt, které by mohlo vyvolávat taky kontroverze, že jo? Je to konflikt mezi křesťany a muslimy, kdy křesťané jsou na straně Ruska a muslimové na straně Turecka, což Turecko je spojenec v NATO a jak vlastně my nemáme, co jsem tak pochopil, rádi islámisty a muslimy a máme rádi křesťany, ale zároveň nemáme rádi Rusy a máme rádi Turky, tak je to takové, že vlastně nevíme kam dřív. Dobře, hele, myslím, že bychom se měli postavit nějak morálně na stranu, která to začala, která má na rukou víc krve a který je větší agresor. Taktéž se podíváme na podobné příběhy, ne stejné, podobné příběhy, které jsou nám třeba trochu bližší a povíme si o problematice hraničních střetů a etnických střetů. Každopádně, jak to celé začalo? Teďka nebudeme mluvit o osmanské genocidě Arménů, nebudeme mluvit o tom, jak se Arménové stěhovali z Osmanské říše do Ruska, protože Rusové chránili křesťany a Osmané je pronásledovali. Budeme mluvit v té části, která už má vliv na arménsko-azerbajdžánský konflikt, a to je počátek Sovětského svazu. Když se formoval Sovětský svaz, tak Sověti řekli, hele, Náhorní Karabach, přestože tam žije hromada Arménů, bude patřit Sovětské republice Azerbajdžán a Arménie, přestože tam žije hromada Azerů, bude patřit Sovětské republice Arménie. Takže krásná práce Sověti a tak z toho vzniklo tohle. Zde máme Arménii, zde máme Azerbajdžán a zde máme Náhorní Karabach, tahle ta oblast, která je v podstatě sousedící s tím krásným koridorem, který odděluje jednu část Azerbajdžánu od druhé části Azerbajdžánu. A je to místo, kde v podstatě nemůže docházet nikdy k žádnému konfliktu za předpokladu, že jedna část jsou křesťané, druhá část muslimové, jedna část podporovaná Ruskem, druhá Tureckem. Jako v žádném případě tady nikdy nemohlo nic vypuknout a to, že tady něco vypuklo, je přímo překvapivý, já jsem v šoku. Ne, dobře, konec tohohle odporného sarkazmu. A teďka, jaký je vlastně příběh toho Náhorního Karabachu? Jak už jsem říkal, v Náhorním Karabachu, přestože je to součást Azerbajdžánu, tak žije drtivá většina Arménů. A bylo to tak po mnoho, mnoho let, bylo to tak na začátku Sovětského svazu i po celou dobu trvání Sovětského svazu. Ale dokud existoval Sovětský svaz, dokud byl silný, tak byl tady tak trochu klid. Ovšem, jak se začal Sovětský svaz rozpadat, tak Arménie začala, řekněme, Prostě Arménie řekla, tohle je naše, bude to naše, a to v rozporu s ústavou Sovětského svazu i s mezinárodním právem, takže tohle to nikdy není Arménie, v žádném případě, nicméně tady prakticky tady existuje republika Náhorní Karabach, která je prakticky odtržena od Azerbajdžánu a okupována Arménií. A začalo to tak, že Arméňané začali vyhánět Azerbajdžánce z Arménie, Azerbajdžánci následně začali vyhánět Arméňany z Karabachu, načež Arméňané prostě provedli pogrom na Azerbajdžánci, nebo Azerbajdžánci na Azery, a Azerové provedli pogrom na Armény. Nicméně vojenskou účast začaly Arméňané na Azerech, prostě vojáky tam poslala Arménie, a tím se prakticky stala agresorem
kdo měl větší podíl na pogromech a na násilí. Ono z toho, co jsem zjistil, tak to vychází, že větší podíl na tom zabíjení měli Arméňané na Azerech, že Azerové byli ti, co se spíše bránili, nebo ti, co spíše reagovali na to arménské násilí, ale první vojáky a první armádu použila právě Arménie. Arménie obsadila Náhorní Karabach, doteďka ho okupuje a Azerové od té doby se snaží Náhorní Karabach čas od času dobít s tím, že Rusko říká, serte na to, nebojujte spolu, tady jsem Rusko, tady jsem já chci mít tady klid. Takže občas bojují, občas nebojují, občas je příměří, občas není. V roce 2020 se to zase rozjelo, teďka se to zase trošku rozjelo nedávno, ale vypadá to, že tam máme nakročeno k nějaké mírové dohodě, k nějakému dohodnutí se, takže to je vlastně dobrý, škoda, že to dohodnutí nepřišlo o pár desítek tisíc mrtvých dřív a o pár rozbombardovaných měst v Karabachu méně. No, to je asi celkem jedno v tuhletu chvíli, hlavně, že už se nějakým způsobem snaží dohodnout a uvidíme, jestli to projde, jestli to neprojde a tak dále. Ovšem, historie toho konfliktu je prostě taková, že Arménie je po většinu času v podstatě v pozici agresora a Azerbajdžán je po většinu času v pozici někoho, kdo chce získat svoje území zpátky. Azerbajdžán je samozřejmě podporovaný Tureckem, Arménie je podporovaná Ruskem a ono je těžké říci, jestli je to skutečně území Azerbajdžánu, jestli by to mělo být území Azerbajdžánu, když je tam vlastně většina arménská, jo? A podobné otázky v podstatě zvedáme v mnoha oblastech světa a z toho důvodu máme mezinárodní právo, které říká, že hranice státu v podstatě nejsou závislé na tom, kde je jaká národnostní menšina. Ale pak se nemůžeme divit, že z toho vznikají konflikty. Možná máte na mysli v tuhletu chvíli i další konflikty, které vznikají z toho důvodu, že hranice státu nerespektují etnické hranice nebo místa, kde žijí lidé, jo? Afrika je jeden velký problém, kdy hranice státu nerespektují etnicitu, ale třeba i další místa, například Kosovo, Albánie, že jo, Srbsko, to je místo, kde hranice státu nerespektovaly etnicitu a došlo z toho k těmhletěm sporům, že jo, ohledně Kosova, kdy Kosovo v tuhletu chvíli už podalo přihlášku do Evropské unie, tím bych řekl, že je kosovská otázka vyřešená, jo, Srbsko přišlo o Kosovo, ale zkrátka dobře, ve chvíli, kdy máte velkou národnostní menšinu, která tvoří až většinu v dané oblasti, na hranicích se státem, který vlastně patří té národnostní menšině, která tvoří většinu v té dané oblasti, tak to zaručeně bude tvořit problémy, jo. Kosovo, většinově albánské, hranici s Albánií samozřejmě vznikly problémy mezi křesťany a mezi Albánci, tedy muslimy. Přirozeně, jako úplně stejný případ, myšleno z toho pohledu, že většina, jo, máme tady většinu v rámci oblasti, menšinu v rámci země a země, která patří té národnostní menšině a většině v dané oblasti je hned vedle, jo, to je dost podobný s Arménií. Dost podobný je to mimochodem i například v tom Doněc-Luhansku nebo na Krymu, kde tady právě taky je většina Rusů, že jo, a Rusko je hned vedle. A nebo třeba Sudety, jo, Sudety, většina Němců, Německo hned vedle. Takže vidíte, že tohleto nerespektování etnicity a tvoření hranic bez ohledu na etnicitu může přinášet problémy a taky to ty problémy přináší. Ovšem, máme tady mezinárodní právo, který právě tohleto zakazuje, nebo který tohleto se snaží hlídat, aby ta etnicita nehrála takovou roli, protože v tu chvíli, kdy tato etnicita nehraje tu roli, tak je daleko těžší kolonizovat etnicky nějaký stát, jo? Tohleto kolonizování etnicitou moc rád dělá třeba Izrael, který v podstatě dělá to, že svoje izraelské občany vybízí k tomu, aby se stěhovali na území, které tak úplně není Izraele, ale je Palestiny a tím pádem ono vlastně Izrael tímto kolonizoval Palestinu, takže se Židé stěhovali do míst, kde jsou muslimové a nakonec je převýšili, jo. Podobně to třeba probíhá
probíhá na Sibiři, kdy Číňané jsou vyzýváni k tomu, aby se stěhovali do této oblasti, aby Čína získala většinovou etnicitu v této oblasti a aby odtamtud Číňané, nebo etničtí Číňané, ať už je to cokoliv, že etnický Číňan, ale myslím tím prostě původně obyvatelé Číny, tak aby vytlačili prostě ty Rusy a aby tady Čína získala etnickou většinu. To je taktika kolonizace etnicitou, která se používá, která se využívá od starověku, která byla použita například i na osídlení Spojených států a celkově Ameriky. A tohleto využívání etnicity je právě potlačováno mezinárodním právem a tou existencí těch neměnných hranic, která vlastně díky tomu mezinárodnímu právu a díky těm hranicím, tak tohleto stěžuje nebo tohleto dělá méně přijatelné, méně jednoduché a zabraňuje to právě takovým agresím bez agrese, když to takhle řeknu. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy se ty státy formovaly, tak se pravda mohlo nějakým způsobem přihlížet na etnicitu obyvatel a nemuselo se úplně takhle přikládat pod kotel, nemuselo se takhle úplně v podstatě dělat to ideální podhoubí pro ten konflikt, který očividně prostě vypukává. Jo? Máme to na důkazu Arménie, Azerbajdžán, Albánie, Kosovo, Srbsko, že jo, Československo, Německo, máme mnoho příkladů, jo, Izrael, Palestina, kdy tahle ta kolonizace etnicitou vyvolává fakt průsery. Ale co kromě toho vyvolává průsery, je slábnutí Ruska. To, jak Rusko slábne, v podstatě vyvolává problémy v tom, že ono si nedokáže pořádně držet to svoje okolí a viděli jsme to například, jak jsem říkal, mezi Arménií a Azerbajdžánem, ale třeba i mezi Kyrgyzstánem a Tadžikistánem. Takže můžeme očekávat, že pokud jsou v oblasti kolem Ruska nějaké spory, nějaké státy, které doteď byly drženy za koule Ruskem, aby se neřezali mezi sebou, tak je možné, že to mezi nimi nějakým způsobem vypukne, jo? Takže můžeme očekávat nějaké menší rozmíšky právě v té střední Asii, která byla doteďka docela dost držená Ruskem. A to je mimochodem i důvod, proč Západ nechce, aby Rusko vyloženě prohrálo na Ukrajině. Jo? Západ si úplně nemůže přát, aby se Rusko zhroutilo, došlo tam k občanské válce a všechno bylo úplně v prdeli. Protože to by v podstatě spustilo obrovskou lavinu různých občanských válek a způsobilo by to průser nevídaných rozměrů. Takže z toho důvodu Západ v tuhletu chvíli, přestože mnoho lidí si to, řekněme, velmi zle, nebo velmi zákeřně, nebo velmi, jak se tomu říká, to je jedno prostě takový to, jak si to přejete, i když víte, že je to špatně, zlomyslně, ano, zlomyslně si to lidé přejí za to, co Rusové provedli, aby se rozpadli a aby se postříleli mezi sebou. A mě to občas taky tak jakože napadne, že by to bylo asi celkem fajn zadosti učinění. Na druhou stranu v žádném případě nemůžeme říci, že občanská válka v Rusku vyvedla k něčemu dobrýmu. Ne, občanská válka v Rusku vyvedla k tomu, že se atomovky dostanou do rukou teroristům, vedla by k tomu, že dojde k dalším občanským válkám nebo i normální válka v okolí Ruska, které doposud byly drženy silou Ruska, která teďka právě je otřesena. No a to prostě nemůžeme potřebovat, to by nepřineslo vůbec nic dobrýho, takže z toho důvodu musíme to udělat tak, aby Rusko šlo do prdele z Ukrajiny, ale zároveň nešlo do prdele kompletně, což v tuhletu chvíli bude docela těžká hra, protože v tuhletu chvíli udržet Rusko pohromadě, bez občanské války, bez různých pučů a tak dále, To chci vidět, jak se to povede, protože moc tomu nevěřím a byl by to majsterštyk Západu, kdyby se to povedlo. Takže asi tak. Já myslím, že jsem řekl všechno k tému Azerbajdžánu a Arménii. Pokud chcete fandit křesťanům, fanděte křesťanům, pokud fandíte muslimům, fanděte muslimům. Důležité je, že v tomhletom konfliktu je objektivně, když budeme respektovat mezinárodní právo, hranice a tak dále, Arménie agresorem a Azerové obětí. Nicméně má to daleko hlubší kořeny, je to dost problematický ohledně té etnicity, která osidluje cizí stát a tak dále a tak dále. Takže jak to vnímat celkově, to vám asi nepovím. Já to vnímám tak, že Azerové jsou oběti, protože se snažím
snažím se co nejčastěji to jde respektovat hranice států. A Azerové byli oběti z toho důvodu i, že Arménie prostě je napadla a ty pogromy byly častější ze strany Arménů než ze strany Azerů. Takže v téhleté chvíli a v tomhletom konkrétním konfliktu jsem na straně Azerů, i když chápu, že je to možná lehce pokrytecké ohledně třeba Kosova, Albánie a tak podobně. Takže tak.